Dalším za vítězství. Já si myslím, že jsme viděli také průměrné, ale velmi bojovné utkání s obou stran. My jsme první 15 minut jsme si vytvořili ty dvě, tři také slibné akce. Škoda, že jsme nedotáhli aspoň jedno do konce. Penalta asi určitě byla, nebo ten kontakt tam byl. Ten druhý poločas už jsme snažili jsme se o vyrovnání, tak jsme vlastně hráli jako babank, ale ten zápas ten druhý poločas to bylo jako úžasné v tom, že to bylo na gólu, byly tam šance a škoda, že jsme mi nedali na to vyrovnání.